studiu mimořádného zpravodajského vysílání ČT24, další z hostů, který přijal naše pozvání, Tomáš Halík, teolog, filozof, prezident České křesťanské akademie. Pane Halíku, dobrý večer. Dobrý večer. U nás. Vaše první hodnocení, první pocit, když jste se dozvěděl to jméno František, Jorge Mario Bergoglio. Já jsem naprosto nadšen, musím říct. Já jsem se některých jmen, musím říct, obával. A jsem strašně rád, že... Já jsem se zeptal, jestli byste u někoho jiného nebyl nadšen. Tedy byli teď už nefavorité. Byli taky nefavorité, už to neřeknu. Některé jsem očekával, přál jsem si. O tomto papeži musím přiznat, že jsem mnoho nevěděl a neznám ho osobně a ani jsem o něm nic a od něho nečetl. Ale jsem z několika důvodů nadšen, tedy především jsem nadšen, že je to jezuita. Protože jezuité jsou intelektuální elita, to jsou prostě skvělí chlapi, že to jsou lidé, kteří jsou, dostávají dlouhý intelektuální trénink, spirituální trénink, praktický trénink, to jsou lidé věcní, otevření světu, to je nejlepší řád na světě. Ostatní řády mě teďka prominou. A já nejsem jezuita, mám je strašně rád. Ne, já samozřejmě jménem České biskupské konference nemohu toto jednoznačné vyvýšení jezuitského řádu, ačkoliv bych mohl rád také potvrdit. Ale... Proto jsou taky samozřejmě jezuiti nejvíc pomlouváni a nenávidění tím nepřáteli církve, protože jsou skvělí. A čili je to záruka toho, že to bude člověk vzdělaný, člověk otevřený, člověk praktický a i ten jeho životopis, myslím, je zajímavý. Je to člověk univerzitní, který má tedy tu vědecko-pedagogickou zkušenost, je to člověk velké zkušenosti v té oblasti řízení, řídil jezuitskou provincii, řídil argentinskou biskupskou konferenci a zejména ti jezuité Latinské Ameriky, to jsou lidé, kteří jsou velmi odvážní na tom sociálním poli. A dočetli jsme se, že se o něm říká, že neměl příliš rád římskou kurii, že se jim hýbal. Jsme o tom tady mluvili, že dokonce vyzýval věřící, aby neutráceli peníze za cestu do Říma. Já tomu rozumím. A já si myslím, že skutečně ta římská kurie, ten aparát potřebuje určitou reformu. Tady... A bude mít sílu? Já si myslím, že jezuita si poradí. A určitě asi to nebudu dělat osobně, protože to si myslím, že ta čistě manažerská práce, že je spíš na tom státním sekretáři, kde strašně zajímavé, koho si vybere. Já bych si možná tipnul, že toho favorita papežské volby kardinála Scholu si možná vybere pro toto někoho, kdo prostě se vyzná v těch záležitostech té papežské kurie a že on bude se věnovat především tomu oslovit svět. A myslím si, že toho bude schopen. I takové to esprit, takové to kouzlo toho jeho prvního vystoupení, že začal prostě občanským pozdravem, dobrý večer, že uctil svého předchůdce. A potom je tam hrozně krásné, že říkal, než já vám dám požehnání, vy se modlete za mě. My taky potřebujeme vaši podporu. Čili to je ohromná úcta k těm laikům, že vždycky ti papežové přicházeli si ze zhora a oni jsou ti náměstci Kristovi, kteří teďka udělují to požehnání, říkají, já nejdřív potřebuji vaše modlitby, tak říkají vaše požehnání, to je ohromná úcta k tomu laickému světu. Já si myslím, že tady opravdu něco nového začíná.